Dnes si povíme strašlivý příběh France Santnera s přezdívkou Bestie v uniformě, který v noci z 9. na 10. dubna v roce 1926 zabil brutálním způsobem 5 lidí. Takže se znovu budeme bavit o dalším masovém vrahu a zase to bude trošičku historičtější postava. A vítejte u dalšího dílu Vražedné mysli. Dneska budeme se pohybovat na začátku 20. století, takže Franz, neboli František Santner, občas jenom Sandner, záleží, kdybyste se o tom dočetli o jeho jméně, se narodil trošičku netradičně, protože se narodil ve věznici v Mostě, kde jeho maminka právě odpikávala si trest odnětí svobody. Narodil se 3. ledna v roce 1903. Když byli Francovi asi 2 roky, tak jeho matka spáchala sebevraždu otravou fosforem a on byl přesunut do takového toho klášterního siročince, který vedli řádové sestry. Proč byl Franz přesunut rovnou do siročince a nevyrůstal s otcem? Jeho otec byl původní houslař. Nicméně se z něj postupem času stal tulák a absolutně neprojevil zájem o France a vůbec se o něj starat nechtěl. Takže proto byl přesunut do toho siročince. Tento klášterní siročinec ležel v Kadani a Franz se tam přestěhoval spolu i se svým bratrem. Řádové sestry, které vedly tento klášterní siročinec, tak předpokládám dělali co nejlépe, co mohli, aby tyto děti vychovali. Zrovna s Francem to asi neměli moc jednoduché. Podle těch záznamů, co jsem našla, tak Franc byl velmi neposlušný a dokonce začal být i agresivní. A to nejen vůči dětem, ale dokonce i vůči těm sestrám. Dokonce už ve svých 13 letech tak napadl jednu z řádových sester, kterou začal škrtit. Což celkem takové, jako by už asi ty sestry řekly, hele, stačí, je ti 13, zdarec, máš pryč, už se o tebe starat nebudem, nesnažíš se nijak, nepomáháš nijak, běž. Po tom odchodu ze siročince, poté Franz Santner trošičku se potuloval po okolí, usadil se ve vesnici Schenbach, kde se snažil získat postupně nějaké zaměstnání, aby si mohl vydělat minimálně aspoň na chleba. Ty kázeňské problémy se s ním táhly samozřejmě dál, takže ani práce, většinou nezůstal u žádného zaměstnání moc dlouho, střídal jednotlivé pomocné práce víceméně. Navíc se netěšil moc dobré pověsti, upřímně, on asi neměl moc velký důvod v jeho hlavě nějak měnit svoje chování, takže tak, jak se špatně choval v tom klášteře, choval se i v uvozovkách na svobodě, kradl a vůbec choval se dost nevhodně, proto si ani ty zaměstnání moc dlouho neudržel. Už v roce 1920 tak získal práci u koní na statku pana Dölnera, ten statek se jmenoval Deutscherhof. Ten stával ve Slavkovském lese nedaleko Sokolova a tam nějakou dobu pomáhal právě u koní. Moc dlouho bohužel opět v tomhletom zaměstnání nezůstal, protože zase kvůli krádežím a nevhodnému chování, tak ho sedlák Dölner propustil po nějaké poměrně velké hádce, co s ním měl, po pouhých 3 měsících jeho služby. Odešel, samozřejmě neměl jinou možnost a nastoupil v roce 1925 k pěšímu pluku jako voják. Sloužil u 14. pěšího pluku v Prešově, takže na Slovensku. A dostáváme se k té vraždě jako takové. Takže jsem zmínila, že se to stalo v noci z 9. na 10. dubna v roce 1926. A událo se to přibližně takto. V noci kolem 1 hodiny ranní tak čeledína Willibalda Wildla, hrozný jméno, vzbudil 11-letý Kašpar Dölner, což byl 11-letý syn toho statkáře, a poprosil toho čeledína, aby co nejrychleji, ale pokud možno potichu, tak utíkal za dědečkem toho Dölnera, který u nedaleké vsi nebo u dalšího statku, který nebyl zas tak daleko od tohoto statku, utíkal pro dědečka, aby pomohl, že se děje něco nekalého. Když tedy starý pan Dölner přišel do místnosti, našel tam naprostou krvavou lázeň. V místnosti, kde obvykle spávala celá rodina, dřív tak prostě úplně všichni členové rodiny spali v jedné místnosti, tak tam leželo 6 těl členů jeho rodiny a jedné služky. Všichni až na 7měsíční Marii tak měli velmi vážná, už na první pohled, velmi vážná, velmi hluboká, často i mnohačetná zranění, hlavně v oblasti hlavy.
Nebyli všichni úplně mrtví, protože starý pan Delner, když prohledával nebo ohledával ty těla, tak zjistil, že někteří z nich ještě naříkají a hýbou se. Také jim pomohli v tomhletom nenadálém zhluku událostí sousedé. Jeden ze sousedů tak přivezl bričku a díky té bričce tak přivezl jednoho z těch lékařů, který byl právě ten, co ohledával ty těla. Ten také zavolal i četníky, kteří dorazili na místo. Chlapec, ten čeledín, co byl vyslán pro toho lékaře a pro pomoc, tak byl trošičku zmatený, protože se údajně v tom lese ztratil, poté se vrátil, sfoukla se mu lucerna, takže se ještě asi dvakrát vracel, tím pádem ztratil zbytečně moc drahocenného času. Po příjezdu lékaře oba rodiče, protože tam ležela v té místnosti opravdu celá rodina, rodiče, děti, i ta jedna služka, oba ty rodiče byli ve velmi vážném stavu, ještě stále žili, ale i tomu lékaři na tom místě bylo celkem jasné, že nemají moc velkou šanci přežít. Byli převezeni do nemocnice. Statkář Delner zemřel ještě téhož dne a jeho manželka asi po 3denním kómatu tak zemřela poté také. A bohužel i jejich dvě děti, Anna 3letá a syn Izidor, kterému bylo 9. Jejich služebná 30letá Anna Hofmanová na místě bohužel zemřela také. Jediní, co přežili, byly vlastně 3 děti. První z nich byl ten Kašpar Delner, ten 11letý syn, který vlastně vzbudil toho čeledína a poprosil ho, aby běžel pro toho dědečka. Poté ještě s těžkým zraněním hlavy přežil ten útok další ze synů, 6letý syn Josef a ještě ta 7měsíční Marie. Četníci začínají obhlížet místo činu. Mají to dost těžké. Byť to byl začátek dubna, všude kolem toho statku tak pořád ještě leží sníh. Takže teoreticky ten, kdo zabil a minimálně ublížil zbytku té rodiny, tak zanechal po sobě stopy, když utíkal z toho statku. Problém byl, že samozřejmě lidi jsou zvědaví a byli zvědaví vždycky. Takže se k tomu statku sehnala skoro celý zbytek vesnice. Všichni ti sousedí, zvědavci, což samozřejmě četníkům strašně stížilo práci, protože teoreticky mohli jednoduše zjistit, kdo to byl podle stop a vystopovat ho ve sněhu. Když mi to tam všichni pošlapali, tak to bylo pro ně docela těžký. Takže jedna část četníků měla velký úkol spacifikovat tam ty čumily. Druhá část četníků tak se vydala hledat jakoby do většího rádiusu kolem toho statku, kde to nebylo celý pošlapaný od těch sousedů a byli schopni identifikovat stopy, které vedly od toho statku pryč. Četníci měli štěstí v tom, že měli vlastně očitého svědka, tím byl ten 11letý Kašpar Delner. Ten tvrdil, že spal v té místnosti se zbytkem své rodiny jako všichni ostatní. Kašpar spal v posteli hned vedle svého otce. Když útok na celou rodinu začal, tak otec, mimochodem i ta matka to udělala, tak instinktivně jakoby se překulili a zavalili ty svoje děti, když to řeknu blbě, v posteli, aby svým vlastním tělem je chránili před těmi ranami, které by mohli vlastně dostat. Kašpar měl to štěstí, že ho zalehl tatínek, ale měl navíc ještě chvíličku možnost zahlédnout toho vraha, který jim tam vlastně vstoupil do toho domu a začal na ně útočit. Vypověděl, že viděl muže, který sekerou útočí na druhé straně místnosti na zbytek jeho rodiny. Měl sice zakrytou tvář, ale ještě než začal útočit, tak Kašpar si všiml, že na stole u svíčky nebo u lampy, kterou si donesla, aby viděl, co dělá, tak si na chviličku tu masku nebo to, čím si zakrýval tu tvář, tak si to sundal a na stole, náhodně, na stole ležel perník ve tvaru koníka, který si ten útočník z nějakého důvodu prostě dal. Tak Kašpar měl možnost zahlédnout trošičku víc jeho tvář a poznal v něm jejich bývalého sluhu France Santnera. Santner měl trošku nevýhodu v tom, že byl zrzavý, že byl o něco jednodušeji identifikovatelný. Právě Kašpar si díky tomu tu jeho vizáž zapamatoval a i četníkům vlastně vypověděl, že to byl jejich bývalý služebník, který měl ryšavé vlasy. Navíc si ještě Kašpar všiml, protože ho osvítila právě ta lampa, když se tam spal tím perníkem, že má na sobě uniformu vojenskou a že měl teda ty ryšavé vlasy, což bylo jedno z těch nejdůležitějších informací. Poté, co my už teď teda víme, že to byl Franz Santner, poté, co zaútočil na dospělé členy rodiny, kteří logicky ty by se mu mohli nejlépe bránit, poté zaútočil na ty děti, které viděl, ty, co byly zalehlé těma rodičema, tak si nevšiml. Poté prohledal samozřejmě ten celý statek, snažil se nejenom jim ublížit, ale chtěl z toho i mít něco hmotného, takže pozbíral, co se dalo. Ukradl nakonec 950 korun v hotovosti, 6 vajec, 0,5 kg másla a řetízkové hodinky.
Tohle byl očitý svědek, který četníkům vypověděl, co viděl. Jak jsem zmiňovala, padl sníh, ty stopy kolem statku byly znehodnocené, ale povedlo se četníkům identifikovat mužské šlápoty nebo stopy, které vedly pryč od místa k lesu k vedlejší vesnici. Ačkoliv ty stopy jako takové jim moc nepomohly, věděli, že našli ty správné stopy, protože po cestě našli zakrvácený kousek podšívky. Také se objevil svědek, který tvrdil, že po něm při útěku od toho statku Santner tak hodil sekirou. Takže četníci teď mají stopy, které vedou do vedlejší vesnice, mají kousek té podšívky kabátu, kterou používal ten vrah jako na zamaskování, a mají dokonce i vražednou zbraň, protože ta sekira byla zatesnutá ve stromě. Santner byl dokonce trestán v roce 1924 za taky trestní činnost a hlavně krádež v sousedním statku Fichtenhof. Četníci tedy už šli trošičku víc na jistotu, zkontrolovali samozřejmě, kde momentálně se nachází, a zjistili, že slouží v Prešově. Což by teoreticky bylo velice dobré alibi, protože Prešov je velice daleko od toho statku, ale Santner měl v té době vražd 11-denní dovolenou, neboli opušťák. Navíc, protože si Franc úplně moc nedával velký pozor, potom, co se z té dovolené vrátil zpátky na kasárna, tak si ostatní vojáci všimli, že má z ničeho nic poměrně dost peněz u sebe. Franc nakoupil několik lahví likéru, který si dali spolu s ostatními vojáky, a zaplatil si za 40 korun služby místní prostitutky. Četníci se zaměřili na Santnera. Byli schopni zjistit a prověřit, že se pohyboval opravdu po okolních vesnicích. Mimochodem také zjistili, že na statku v Lubech ukradl vražedné nástroje. On totiž, jak se dozvíme za chviličku, ale už vám to můžu říct rovnou, zabíjel nejenom sekerou, ale zabíjel i kladivem. Už po 4 dnech tedy četníci měli dostatek informací a dostatek detailů na to, aby mohli si pro France dojet. Chtěli ho převést zpátky k nám, aby ho mohli na služebně pořádně vyslechnout a popřípadě odsoudit a potrestat. Během toho zatčení tak ho prohledali a v jeho kufru tak našli mimo jiné pistoli a také řetízkové hodinky s iniciály pana Rudolfa Delnera, kterého vlastně spojovali s tím útokem jako takovým. Nasedli do vlaku spolu s dalšími četníky, tak vyhradili speciální jeden vagon v klasickém vlaku. Trošičku se jim to ale zamotalo, protože byla to halo kauza. V té době takovýhle brutální útoky nebyly úplně na denním pořádku a novináři ty se toho chytili prostě a byli z toho úplně nadšení. Takže hned začali se pisovat články o tom, se samozřejmě snažili získat informace pokud možno přímo od zdroje, takže se snažili zjistit, kde vlastně teď Sander je, a zjistili, že policie ho právě převáží vlakem z toho Prešova až k nám. Ta cesta z toho Slovenska k nám je poměrně dost dlouhá a bohužel tam bylo poměrně dost zastávek a možností, kdy se mohlo zhlukovat víc a víc zvědavců, a že jich bylo. A dokážete si představit, jak to hlavně v té době vypadalo. Lidi se s tím moc nepárali, takže se snažili dostat se do toho vagónu na zastávkách, snažili se zlinčovat toho Santnera ještě předtím, než vůbec mohl proběhnout nějaký oficiální soud. Takže četníci to s ním rozhodně neměli jednoduché a stali se prakticky trošičku na chvíli jakoby jeho ochrankou před těmi lidmi, aby ho ty lidi neroztrhali zaživa. Santner již viděl, že čím dál víc lidí, jak se chovají a jak prostě o něj mají zájem, tak si začal uvědomovat, že to asi nebude úplně dobrý a že to asi pro něj neskončí moc dobře. Navíc, když mu četníci řekli, že vlastně na místo, kam dojedou, tak bude vyslýchán a bude konfrontován Kašparem Delnerem, o kterém si Santner myslel, že je mrtvý, tak si najednou uvědomil, že asi možná bude nejlepší, když se sám přizná a ještě v tom vagónu po cestě vyprávěl celý ten příběh, jak se doopravdy stal. Takže díky tomu byl četníkům schopen doplnit mezery v tom příběhu, který oni už si pomaličku dali dohromady. Podle Francových slov vraždil pouze a jenom pro peníze. Sandel si trošičku myslel, že na tom místě najde minimálně 50 tisíc korun, což vzhledem k tomu, že víme, že ukradl nakonec 950, tak ho to muselo trošičku rozladit. To je poměrně dost velký rozdíl. A Sandner tedy popsal ten celý útok následovně. Kromě těch detailů, které už víme, tak v noci ještě předtím, než zaútočil na ten statek, tak se vydal na vedlejší statek, nebo nedaleký statek Rudolfa Fogla, kde sebral kladivo, sebral sekeru a vypáral z kabátu tu podšívku, kterou použil jako masku. Byl vyzbrojen
vražednými nástroji a měl tu svou masku, aby ho nikdo nepoznal, tak se právě vydal k tomu statku Delnerových. Tam vstoupil ještě před večerem, počkal si schován v místnosti nedaleko té ložnice, kde všichni spali, a trpělivě čekal, než všichni půjdou spát a usnou. Během toho celého útoku se prý údajně pořád dokola ptal na ty peníze, protože myslel si, že prostě dostane těch 50 tisíc, když nedostal žádnou kloudnou odpověď a tedy ubil ty svoje oběti, tak poté se rozhodl, že teda bude muset ten celý statek prohledat sám. A to bylo právě to, co viděl i ten Kašpar, když tam prohlížel a prolítával tam ty jednotlivé místnosti, jedl ten perník a tak podobně, tak to bylo právě to, co ho i teoreticky identifikovalo. Nakonec četníkům ještě zmínil, že po tom, co sebral, co mohl, tak byl z toho útoku tak znaven, že prostě utekl do lesa a v tom nedalekém lese tak se vyspal. Sandnerovo doznání bylo jasným důkazem a prokázáním viny a rozhodli se ho dát jakoby za zásluhy odcházejícímu poměrně známému vyšetřujícímu soudci, což je taková pozice v soudnictví, která už dnes neexistuje. Ten měl už odejít do důchodu, ale chtěli mu prostě jakoby se dát za zásluhy tady tenhle ten velký případ, aby vyřešil. Ten však udělal velikou chybu, protože se před Sandnerem zmínil o jakémsi tuláku Karlu Krönheferovi. Jehož sestra se domnívala, že by mohl mít s tou vraždou něco společného. Našla totiž nějaký dopis, ve kterém se ten její bratr přiznal k nějaké vraždě a že musí zmizet. A ona si to prostě dala dohromady tady s tímhle a ten vyšetřující soudce z nějakého důvodu se tady o tomhle týpkovi zmínil před Sandnerem. Franz Sandner nebyl úplný blbec, takže si říkal, že by toho mohl využít a trošičku zmírnit svůj trest. Takže najednou z ničeho nic změnil svou výpověď a tvrdil, že ten celý útok neudělal sám, ale udělal právě tady s tímhle Karlem. Navíc Krönhefera označil jako hlavního útočníka, toho, kdo je zabil, a že on vlastně víceméně mu jenom pomáhal. Chtěl to prostě hodit všechno na něj. Také tvrdil, že tu pistoli, kterou u něho našli v tom kufru, když ho prohledávali a zatýkali ty četníci, takže ta byla jeho. Nicméně policie později zjistila, že ta pistole nemá s ním nic společného, že to byla jiného vojáka, kde se to dalo poměrně dost jednoduše dohledat. A navíc ani ty stopy, ani žádné důkazy, ani vlastně to vypovězení těch svědků neodpovídalo tomu, že by tam Krönhefer vůbec byl. Navíc, když Francovi dali identifikační fotky, aby ho identifikoval, tak ho ani nebyl schopen identifikovat podle fotek. Takže když to potom dali všechno dohromady, zjistili, že si prostě vymýšlí a že tady ten Karel s tím nemá absolutně nic společného. Tedy 29. ledna v roce 1927 byl Franz Sandner za 5 vražd u vojenského divizního soudu v Plzni odsouzen k propadnutí volebního práva, to se v té době dělalo, propuštění z armády a jako bonbonek trestu smrti oběšením. Tedy 6 minut po 6. hodině raní 1. července v roce 1927 byl Franz Sandner za přítomnosti 40 svědků na nádvoří divizního soudu v Plzni popraven veleznámým katem Leopoldem Wolschlagerem. Statek Deutscherhof připadl tomu 11-letému synovi Kašparu Delnerovi a ten na něm působil až do druhé světové války, kdy se přidal k Wehrmachtu a v roce 1943 zmizel na frontě. Z největší pravděpodobnosti byl zabit. Osud těch jeho mladších sourozenců, kteří přežili toho Josefa a Marii, upřímně není znám, takže nevíme, co se s nimi stalo. Celá obec Rotzkenhorf po odsunu Němců tak spustla a v dnešní době z ní zbylo prostě pár kamenů, pár základů stavení a mimo jiné tam jsou vidět ještě základy právě toho statku, kousek sklepa, ale nic víc tam vlastně už nezůstalo, ať už z celé obce nebo z toho celého statku. Takže tohle byla celá kauza France Sandnera, masového vraha. Jeho rukou tady zahynulo 5 lidí pro 950 korun, 6 vajec, půl kila másla a řetízkové hodinky. Tohle bylo vše, co jsem měla pro vás dnes připraveno. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte mu dát like a napište mi klidně něco do komentářů. Já se na vás budu těšit u dalšího dílu příští týden. Mějte se krásně, dávejte na sebe pozor. Zatím ahoj!